Zelená hora, zámek nad městečkem Nepomuk, je spojen se dvěma českými literárními mýty. Rukopisem zelenohorským a černými barony. Nyní vám představuji koho? Nyní vám představuji velitele praporu, soudruha majora Halušku. Jste v Zelené hoře u 66. pomocného technického praporu. Dělnická třída vám dala důvěru a vaší povinností bude dokázat jí poctivou prací, že si ji co? Zasloužíme. Že si ji zasloužíte. Dobrý den, historie CS. Jan Dekr, PT Pák, Jiří Bílek, historik. Dobrý den. A Jiří Kocián, historik. Dobrý den. Jsme na Zelené hoře a já bych se chtěl zeptat, jak to bylo s tou Zelenou horou? Ono, někteří lidé protestují, že tady vlastně žádní PT páci nebyli. No tak to je opravdu pravda, protože tady byl technický prapor. A technický prapor to je něco jiného než pomocné technické prapory. Rozdíl mezi PTP a technickými prapory byl v tom, že zatímco do PTP šli lidé, kteří byli shledáni politicky nespolehlivými, to znamená, šli tam za trest, to byla ta kategorie E, na převýchovu, prací, školením a tak dál, tak do těch technických praporů šli lidé, kteří byli zdravotně na tom tak špatně, že by za normálních okolností vojnu jaksi neabsolvovali. Ale protože se budovala velká armáda, bylo potřeba co nejvíce vojáků. Armáda měla velké hospodářské výpomoci, kam by museli jít normální vojáci od útvaru, tak oni udělají takzvanou kategorii CJ, CD, což byli lidé, kteří měli různé nemoci, i třeba invalidé to byli částeční a podobně, a kteří vlastně za tu armádu tu výpomoc národohospodářskou plnili. Ten počátek 50. let to byl takový základní zlom z hlediska prezentace armády vůči veřejnosti, ale i z hlediska toho, co znamená ta armáda od roku 1950. Je to celku i známý fakt dneska, že ten rok 1950 se bylo rozhodnuto o přípravách na třetí válečný konflikt, na možný vpád do západní Evropy. A byla to otázka celého toho nového sovětského bloku vyzbrojit ho a samozřejmě to vyzbrojování a plnit všechny ty úkoly předpokládané bojové i týlové, to předpokládalo zapojení obrovského počtu lidí. 10. prosince v roce 1948 sem přijeli první vojáci. No a tím vlastně začal ten osud té zelenohorské posádky. Byl jsem tady v přijímači 3 neděle, potom jsem odešel na pracoviště do Strašic. A asi po 9 měsících potom jsem byl přidělený do takzvané velitelské roty, když jsem byl jako stažený z pracoviště z Janovic. A ta velitelská rota měla za úkol že se o ten zámek starala. Byli jsme vlastně takový údržbáři. Byli tady malíři a byli tady lakýrník a pak voják, který se staral o vodu, který topil, jednou za týden jsme se koupali, tak jsme museli mít teplou vodu, tak ten vždycky jednou za týden zatopil. No a byli jsme tady taková velitelská četa, se to jmenovalo. Mimo jiné i Švandelík, který potom vlastně tady měl na starosti ten svůj vepřín. Kefalín! Soudruh majore Vojín Kefalín! Soudruh kapitáne, váš rozkaz jsem splnil. Kefalín, nikdy jsem vám žádnej takový rozkaz nedal. O tomhle jsme nikdy nemluvili. Počkej, soudruhu kapitáne. Některá hesla jsou docela vystižná. Třeba toto? Plány revanšistů z Hati, naši vepři boubelati. Dobré. Jenom místo toho naši bych tam dal také. Když tady děláme ty větší akce v létě na zámku a chodí sem lidi, a nejenom z Nepomuka, chodí sem lidi z Plzně a i z dalších koutů Čech, tak vždycky tady zjišťujeme, děláme si takovou menší anketku, co vlastně lidi o tom zámku vědí a co je nejvíc zajímá. A vždycky jsou to teda ty černí baroni, to sem lidi tahne a chodí tady vlastně v okolí zámku a koukají se tady na zámeckou věž a znají takové ty nejznámější hlášky z toho filmu a jako
jako gulu sundat a podobné, tak to se jim nejvíc zamlouvá. A ty další témata, on ten zámek vlastně není známý jenom těmi černými barony, ale má i spoustu dalších věcí. Byl tady nalezen takzvaný Libušin soud neboli zelenohorský rukopis. A byla zde vlastně ustanovená ta zelenohorská jednota v jednom ze sálů v polovině 15. století. A to jsou takové ty témata, co už jsou v pozapomnění, nebo lidé o nich tolik nevědí. A ten Libušin soud čet málo kdo z nich nebo slyšel. Takže vlastně ty černí baroni, tak ty jsou takový nejznámější pojem a nejvíce lidé si to spojí se zdejším zámkem a nejvíce sem kvůli tomu jezdí. Tady na Zelené hoře vlastně praví PTPáci nebyli, ale ten termín černý baroni existoval. On to použil Švandrlík, to se vztahovalo na příslušníky PTP a technických praporů na Ostravsku. Ten pravej jaksi moment, kdy to vzniklo, to bylo na jedné šachtě, kde oni vždycky, když vyfárali, tak než je odvedli zpátky do toho tábora, tak samozřejmě byli to mladí chlapci, tak běhli do kantýny, kde jednak byla hezká kantýnská, jednak tam měli pivo a nějaký takový ty dobrůdky. A protože ti vojáci, kteří je doprovázeli, už chtěli být doma, aby měli od toho klid, tak na ně vždycky volali, helejte, nejste žádný uhlobaroni, nejste žádný baroni a jdeme. A oni si na to konto začali říkat baroni, no a pak už tomu černí je, oni byli černí, že jo? No, bylo to taky daný těma výložkama, že jo, černý výložky, že jo. Být voják, to je čest. Vy nejste vojáci. Svým nepřátelům republika zbraň do rukou nesvěří. Vy patříte do vězení. Ale máte to štěstí, že jste se dostali sem. A tady budete tak dlouho, kolik my uznáme za hodný. Zápor náš, radostně vláj, hlavou věčně bude vlád. A naše zem tak svobodná je, sloužím dneska rád. Tady se říkalo o vyzbrojování, vy jste byl vyzbrojen? No tak my jsme vyzbrojeni nebyli, my jsme měli jediný zbraně, to byl krumpáč a lopata, že jo, ale ty zbraně tam u nás byly, že jo, protože byli tam lidé, kteří nás prakticky hlídali a ty teda ozbrojení byli, že? Jeden soudruh na vlastní oči vykládal, kam to dostal. Že byl 7krát zraněn, z toho 3krát do kyčle a 3krát do holeně. Si pozor. Kontrolní otázka. Jestli pak si myslíte, soudruzi, že to přežil? Ne. Možná asi ne. No přežil, že mu to politicky myslelo. Šmejdi. Sakra, vzpamatujte. Odkud se rekrutovali důstojníci v PTP a zejména podůstojníci? No tak důstojníci, to bylo v podstatě to, čeho se chtěla armáda zbavit. Protože oni tam byli taky z trestu. No, tahle, oni tam částečně byli z trestu. To byli lidé, kteří se třeba opíjeli, dělali různé průšvihy a rádi se jich zbavili na tom útvaru. Pak tam byli lidé, kteří tam byli z trestu, protože jaksi sloužili třeba ve vládním vojsku, nebo byli na západní frontě, nebo byli i na východní frontě a jaksi třeba řekli nebo provedli něco, co neměli. No a pak tam byla velká skupina důstojníků, kteří prostě byli natolik neschopní, jako oficíři, že se jich ty útvary velice rádi zbavovali a posílali je k PTP. To byla jedna kategorie. Samozřejmě mezi nimi najdeme i důstojníky slušné, kteří těm PTPákům se snažili pomoct. Pak tam byla kategorie těch nejnižších velitelů, to znamená podůstojníků. To byli mladí chlapci, většinou buď stejně staří, nebo dokonce mladší než ti PTPáci, kteří prošli takzvanou podůstojnickou školou PTP, kde připravili na to, že přijdou mezi vyvrhalé společnosti, lumpy, špiony, vyzvědače a já nevím, všechna tato jména, a kteří tomu samozřejmě ze začátku aspoň věřili a současně byli přesvědčeni, že když s nimi budou nakládat velice tvrdě a krutě, takže si vyslouží ty další, jak se říká, frčky. V Tornistře maršálskou hůl vyběhnu si po zádech PTPáku. Vy jste byl lump, lotr a nebo lupič? Já jsem byl takto. Já jsem byl vyhozený vysokoškolák a navíc jsem byl v roce 49 z politických důvodů zavřený. Jo.
tak z toho důvodu já jsem se prakticky dostal do toho PTP a jako většinou tam jsme byli vysokoškoláci nebo trošku víc vzdělaný lidi, tak právě tyto poddůstojníci to dost těžko snášeli a snažili se za každou cenu nám dát najevo tu svou nadřazenost, tu svou moc, že s námi můžou si zacházet, jak chtějí. Jednou jsem zůstal na té cvětnici s tím instruktorem, ten byl desátník nějaký sám. A on mi povídá, počkejte, nechoď ven, jsme nám týkal samozřejmě. Helejce, co vy jste to tady za lidi? Já povídám, no jak se můžete ptát, když víte, že jsme vojáci 54. pomocného technického praporu, který teda tady plní své úkoly a tady je ubytován a tak dále a na těch stavbách. Proč se ptáte? No protože vy jste tady sami slušní lidi. A já jsem mu říkal, a co jste čekal? Co jsem čekal? Ty, na které jsme byli připravováni. Vyvrhali lidské společnosti, grázli, lidi štítící se práce, lidi, kteří nemají kladný postoj k lidově demokratickému zřízení a tak dále. Uvědomovali si to lidé, co jsou to PTPáci tehdy? No, tak je to zajímavé si přečíst svědectví těch lidí, kteří byli v PTP, protože tam ten pohled té společnosti opravdu byl řekl bych, podjatý vůči nim, že to jsou opravdu, nebo že to je kategorie lidí, která do normální společnosti tedy nepatří, ale samozřejmě byla celá řada lidí, která úplně vnímala realitu a vnímala to, že to jsou lidé, kteří jsou tam z politického trestu, že to nejsou prostě, tam je řada slušných, velmi vzdělaných lidí, řada duchovních. Já vím, že byly farářské roty. Takže ty pohledy samozřejmě byly dvojí a myslím si, že ta společnost měla tu dvojí zkušenost, takže se to promítlo i do pohledu na tyhle ty lidi, kteří byli z politických důvodů takhle potrestáni. Začal jsem mít své kamarády rád. Jindřich, který posílal mírové manifesty Stalinovi a Trumanovi a vyzýval naši armádu, aby složila zbraně. Matloš, ten uměl nádherně nadávat, krást a zpívat. Alexej, syn vysokého stranického funkcionáře, kterého zatkli při stranické čistce. Čeněk, co vyletěl z Umprum, protože maloval kubistické obrazy. Kdo vlastně určoval, kdo půjde vůbec PTPákům? Tak o tom rozhodovali především akční výbory, protože tehdy ještě fungovaly, že jo, akční výbory. Tak ty o tom rozhodovali bezpečnostní trojky. Existovaly v obcích, že jo, a ty o tom rozhodovali. On byl vytvořen fantastický systém. Jo. Vlastně ten chlapec nešel k odvodu, tak byl prověřen. To znamená, že oni to dělali orgány národní bezpečnosti, nebo dneska tedy bychom řekli policie, kteří tedy si vyžádali posudky ze školy, z místa bydliště, od různých organizací, jestli není třeba scout a tak dál. Oni se poptali po sousedech a vlastně na toho chlapce zpracovali takový, co se potom říkalo komplexní hodnocení později. Jo? A samozřejmě tam dali i majetkové poměry. Každý, kdo byl nějaký majetný, tak byl už a priori podezřelej. A vlastně na základě tohoto potom ta odvodní komise rozhodovala, jestli ten chlapec tedy je hoden sloužit se zbraní u normální jednotky, anebo tedy jestli by ho měli dát k PTP. A v zásadě těch důvodů bylo strašně moc a umožňovali i vyřizování osobních účtů, protože to vlastně probíhalo v těch místech bydliště. Tak předseda Národního výboru se dlouho měl pivku na pana Nováka. Hele, Novák mladý jde na vojnu, my mu to osladíme. Tak mu tam napsal, že pochází z rodiny, která není politicky spolehlivá. A ten chlapec vlastně byl téměř na dosmrti odsouzen, aby tedy nosil nějaký ten sajch toho politicky nespolehlivého. Ono zdánlivě to nebylo ani tak velký umění dostat se do PTP. K tomu bohatě stačilo odmítnout přihlášku do JZD a když nějaký dobrý soudce vás vidí, že jdete každou neděli do kostela,
no tak to je dostačující případ k tomu, že jinam se nehodím, nežli na tyto vojenskou službu. Když byly první Vánoce, my jsme narukovali 30. září, tak když jsme žádali o propustku na svátky, tak nám asi bylo řečeno, že žádný propustky se dávat nebudou. Z toho důvodu, že Němci, západní Němci, oni vám pustí večer koledy, aby uchlácholili naše pohraničí, západní pohraničí. A ono přijde půlnoc, oni vypnou ampliony a vyrazí na nás, to je jejich taktika. Jo? Tak ještě jeden kluk to říkal, soudruh starší, no a to budeme bojovat s těma dalekonosnýma lopatama a rychlopalnýma krumpáčem a teď nic jiného tady nemáme. To není vaše starost. To jako, jo. Jak vypadal výcvik? Zbraně jste neměli, to jste cvičili z košťaty nebo? Jo. No tak dělali jsme normální pořadový výcvik, že jo. To znamená vpravou bok, levou bok, čelem zad, pochodem chod, za pochodu, čelem zad. Takže to jsme prakticky prováděli pořadový výcvik, který měla normálně armáda, jenže jsme neměli ty zbraně. A ten výcvik byl prováděn pochopitelně po skončení pracovní doby na stavbě. Člověče, co je na to? Bežím, ty skříně prašivá černá! Bežím! Běžím, co je to s váma? Já běžím! Já to vlastně další! A běžím tam! Je to možný s váma! Co je to tam s váma? Děďko! No tak, co to je? Běžím! No! Běžím! Jsou poručíku četal holy, druhá četa při nácviku štafety. Běžím tam! Co je to? Člověče! Družstvo, pozor! Proč jste běželi tak pomalu? Byli jsme unavený, soudruh poručík. Aha. Tak kdo byl unavený, ať zvedne ruku. Ty zbraně neměli ty PTPáci, proč? Mělo je to ponížit, nebo skutečně se ten režim bál, že by mohli učinit nějaké povstání? Co myslíte, pane Jote? Ten režim se opravdu bál, protože oni tomu věřili, že prostě to byla doba, kdy se hledali politicky nespolehliví. Platila známá Stalinova teze, že čím víc je socialismus dokonalý, tím má více nepřátel. Je to protimluv, to znamená, čím je socialismu více, tím bude mít více nepřátel. A oni dokonce si určovali, kolik těch nepřátel má být. Oni si už v první chvíli určili, že v tom roce 1950 najdou 10 000 politicky nespolehlivých. Oni je našli, bylo jich tedy 9999, ten jeden chyběl, ale to už je detail. Takže to nebylo ani tak ponížení. To byl opravdu strach, aby nepřátelé režimu nedostali vojenský výcvik a neměli v ruce zbraň. Přitom jako je zajímavé, že jo, pokud tam byli vysokoškoláci, že jo, tak ty měli vždycky v létě takzvaný branný výcvik, který procházel v Albeři, že a tam teda jsme byli cvičeni ve zbraně. To bylo ještě před vojnou, že jo? Ano, to byla vysokoškolská vojna. Vysokoškolská vojna, že jo? A tam, řekněme, 50% lidí teda dokázal zacházet se zbraní. Já jsem slyšel a vím, že to tak bylo, že se chystal Sovětský svaz na 3. světovou válku, že to byla Stalinova doktrína. Ovšem to se s tím tak pevně počítalo, že tady to bylo takhle spočítané a že si na to musí dát režim pozor. No určitě, a nebyly to, musím říct, že to nebyly jenom oddíly PTP, byly tady tábory nucených prací, byly tady vystěhovávání těch takzvaných bývalých lidí jaksi z měst
bylo tady vystěhovávání sedláků do pohraničí, bylo tady vyhazování z práce, bylo tady porušování v podstatě těch kvalifikačních záležitostí, že lidi nepohodlní politicky dostávali méně peněz. Bylo tady zastrašování rodin, děti se nedostávaly na školy, takže ta forma těch, jak se tomu říká, myslím, ta historie má dneska proto takový přesný název mimosoudní represe. To bylo opravdu záběr postihnout tuto složku společnosti a mít ji pod kontrolou, ale opravdu ještě vystavit určité oficiální společnosti jako nepřátelé režimu. Vy jste použil termín bývalí lidé. Kdo tohle vymyslel? Já ten termín slyším už mnohokrát. Kdo na tenhle termín přišel a co vlastně obsahal? To je přeci, to je cosi hanebného nazývat lidi bývalými. No, je to naprosto, jak to říkáte, je to prostě dehonestace, je to označení určité části společnosti, která jaksi sehrávala určitou roli, ať už ve státním aparátě, nebo to byla bývalá inteligence, vysokoškolství nebo středoškolští profesoři, kteří prostě existovali, fungovali před rokem 1948 a ten režim je opravdu označoval a byl to, myslím si, že to vzešlo z toho nejužšího vedení KSČ kolem Gottwalda. Já to neumím teďka přesně říct, kdo to přímo vymyslel, ale je fakt, že se ten termín používal až do konce 50. let. Byli to podnikatelé ještě samozřejmě. Živnostníci, to všechno byli bývalí lidé, že jo? Já bych řekl, že to byli občané druhé kategorie. Jim byla upírána určitá práva. Jo. Jim, ale i jejím rodinným příslušníkům. To znamená, že oni třeba nemohli vycestovat. Oni neměli nárok na pas nikdy. Jejich děti neměli nárok dostat se na školy. Oni neměli nárok zastávat jakékoliv kvalifikované, dobře placené místo. Oni prostě museli dělat nějakou nádeníčinu, tu poslední. A takových omezení prostě bylo spousta. Ještě v roce 58 byl snížen důchod. Vím, že to bylo snížen důchod z nacismu tohle, že jo, protože tam byl nad lidi a nad člověk, že jo. To rezonuje teda s nacistickou terminologií. Zavánělo i takovým určitým rasismem. Politický rasismus, ideologický a politický rasismus. Jo? Soudruzi, tak nyní se nacházíme kde? Nyní se nacházíme v Janovicích nad Úhlavou. Nyní se nacházíme v Janovicích nad Úhlavou. Do Janovic jsme přijeli, co? Do Janovic jsme přijeli pracovat. Kdo by měl ručičky dozadu, ten u mě spláče nad vejdělkem. Ale pozor, soudruzi, vy nejen, že budete makat jako mourovatý, vy si vyděláte i prachy, což u jiných útvarů není. Když budete hodně makat, budete mít prachu jako baroni. 1/3 dostanete na ruku, 1/3 vám uložíme na knížku, abyste to, soudruzi, všechno neprochastali, a 1/3 zaplatíte vojenské správě za proviant, ošacení a ubytování. PTPáci pracovali a byli za to honorováni, dostávali normální mzdu, čili ona zase ta vojna nebyla tak hrozná, když jste si vydělávali tou prací. No tak s tím placením, že jo, ta možnost, že nám dávali finanční náhradu za tu práci, prakticky já, když jsem narukoval, že jo, v tom roce 50, tak do konce roku 51 a možná ještě začátkem roku 52, tak my jsme za to žádný peníze nebrali, že jo. Teprve na základě mezinárodních usancí, že jo, speciálně to, že to brali jako na západě otrockou práci, že jo. A to neexistuje, aby otrocká práce byla takto využívána úplně bezplatně, protože i vězni za svou práci, když dělají ve vězení, berou peníze. Že jo? Tam je potřeba rozlišovat, že těch PTPáků z hlediska pracovního bylo několik kategorií. Někteří PTPáci pracovali takzvaně ve prospěch vojenské správy, ty nedostávali vůbec nic. Pak byli PTPáci, kteří byli zapůjčováni podnikům a za ty armáda brala peníze. Tam byl ten rozdíl. Ale aby ten PTPák dostal tu výplatu, tak on neměl splnit normu na 100%. Oni mu stanovili třeba 120 nebo 140% podle toho,
podle charakteru jednotky, když to byli kulaci, tak ty museli pracovat více, když to byli, řekl bych, normální PTPáci v uvozovkách, mohli pracovat jenom na 120%. A to. Ale tomu PTPákovi ještě se z té mzdy, kterou vydělal, si vojenská správa srážela každý den okolo 100 korun, protože on si platil ubytování, stravování, uniformu, své služné a další náležitosti. Pak se mu srážely další zákonné srážky a to, co zbylo, se rozdělilo na 2 poloviny. Jednu polovinu dostal na ruku, druhou polovinu mu dali na knížku. Jenomže, protože armáda byla v situaci, v jaké byla, tak tam byla řada případů, kdy prostě ti důstojníci, protože ten PTPák tu knížku u sebe neměl. On měl ten velitel, takže PTPák nevěděl, kolik tam má. Takže oni třeba 3 měsíce těm PTPákům ty peníze neukládali a nechali si je. Jo? A i těm, co si potom jako poctivě ukládali a vydělali si, tak přišel rok 53, přišla měnová reforma a vlastně i když tam měl relativně dost, třeba u těch důlních praporů si vydělávali poměrně slušné mzdy, ale přišla měnová reforma, oni vlastně o všechno přišli, protože jim to vyměnili tím známým poměrem 1:50 a v řadě případů ještě dokonce si přes ty PTPáky velitelé měnili své peníze, aby měli výhody, takže pak třeba z té knížky nezmizelo těch 400 nových korun, ale zmizelo jich třeba 700. Takže oni je okrádali ještě navíc ti velitelé, kde mohli. No a tak to k těm uniformám, že jsme si je platili, tak my jsme měli většinou trofejní uniformy. Anglický, ne, třeba anglické armády, Afrika korpsů, jo, a navíc my jsme neměli vycházkový uniformy. My pro ten útvar byl stanoven počet vycházkových uniform a ty byly ve skladu a když se třeba šlo na nějakou povinnou vycházku do kina nebo do divadla nebo na plnění Tyršova odznaku zdatnosti, tak se ty šaty vyfasovaly. Jednak řekněme, že to nebylo zrovna hygienický po někom nosit v oblek, že jo? Takže skutečně ani ty šaty nám ta armáda tehdy nedala, jo? Tak, a to ubytování jako u těch bojových útvarů, to bylo podstatně jiný, než byl u nás, že jo? My jsme teda většinou byli v těch dřevěných barácích po Němcích, že jo? Nebo jsme v tom Hvězdově, že jo? To jsem nezažil horší ubytování, než třeba ve Chlívě, že jo? To si představte, to byl chlív, neomítnutý kamenný zdivo, a teď tam sprchy nebyly, tam si představte, že ty umývárny v zimě byly venku, to byly žlaby a u těch žlabů jsme se my myli, tam byly kohoutky, že jo, a přivedená voda hadicí a tam jsme se myli, že jo. A co jste také víc chtěli, když jste byli bývalí lidé? No jo, no taky, je to pravda. To takhle bylo všude, u těch těžkých PTP nebo u těch lehkých PTP to bylo jiný, nebo jak tohle bylo? Tohle to se říct nedá. Jo. Ono záleželo jednak na posádce, kde ty lidé byli. Samozřejmě, když byli třeba v té posádce, kde bylo vše vybudováno, tak tam se mohli jednou týdně ospršit a tak dále. Pokud byli někde na stavbách, no tak bydleli tam, kde je mohli ubytovat. A záleželo jednak na tom veliteli, co si ten jejich velitel uměl vydupat, protože ten zaměstnavatel je správně měl ubytovat v souladu s vojenskými řády a já nevím, co všechno. A co měl za zájem taky ten velitel? A jaký měl zájem, protože většina těch velitelů měla zájem, aby od těch podniků, protože když plnili plán, a teda ty podniky jim podstrkovali peníze ještě navíc. Jo? Takže on měl zájem vycházet vstříc z podniku, takže se s ním vždycky nějakým způsobem dohod. To znamená, byla místa, kde opravdu to ubytování bylo ještě horší, než tady naznačil pan doktor daleko, když třeba já nevím, stavěli v Plzni, tak tam se chodili koupat tak, že si v radbuze zamrzlí v zimě vysekali díru a tam se ponořili, rychle vynořili a vždycky to dokázali jednou za 14 dní, pak z toho byli nemocní. A pak byly místa, kde třeba byl slušný velitel, který si vydupal, že ti vojáci chodili třeba do místních lázní. Konkrétně. To samé dá se říct o stravování. Někde jedli slušně, někde jedli prostě
tak, jak to vyšlo a platí to ke všemu, takže ono se nedá paušalizovat. V zásadě prostě PTPáci byli to poslední, co v armádě bylo, to znamená, oni byli ve všech nárocích, ve všech právech a tak dále, až úplně na tom nejposlednějším místě. Svobodník Halík. Svobodník Halík. Takhle by to dál nešlo. Já rozumím ty vaší náročnosti, že jo? Já rozumím, že chcete ještě po směně zocelovat mužstvo bojovým výcvikem. Já rozumím, že jste pochopil slova soudruha ministra, že naši lidově demokratickou armádu nebudujeme pro srandu králíkům. To já všechno beru, Halík. Ale věc má z marxistického hlediska ještě druhou stránku. A tou je plnění pracovních povinností vojáků naší čety. Chlape, uvědomte si, že když po tom vašem výcviku budou druhý den padat na huby, že plnění plánu půjde kam? No půjde do prdele! A jak jistě víte, i my podle plnění plánu budeme brát jaký prémie? Kurva, nižší! Halík, politicky. Myslíte politicky, Halík. Jak vám to dávali najevo, že jste cosi jiného? No hlavně, že nás víceméně honili na tom cvičišti, že jo. A tam nám po té práci dávali dost zabrat, že jo. A pak nám to dávali vědět celkem na politickém školení. Byly to někdy takové velmi trapné situace, jo. Při tom politickém školení ten instruktor, ten politruk nám vyprávěl, podívejte se, naše republika, která se snaží vlivy západních imperialistů nějakým způsobem odstranit a postavit se proti nim, tak vám mohu říct, že naše hranice jsou perfektně střeženy a nepronikne ani myš. Tam se někdo z nás přihlásil a řekl, soudruhu desátníků, jsou naše hranice s Itálií také tak perfektně střežené? No samozřejmá věc, to není výjimka státu, nebo se... No tak po té těžké práci tohle, tak to byla chvíli, takový moment, kdy jsme teda se jí srdečně zasmáli a tak dále. Opravdu byli pod neustálým psychickým tlakem. Dřina, na kterou většina z nich nebyla zvyklá. Kdo z nich byl horník třeba, když přišel na tu vojnu. A on musel vlastně od prvního dne fárat. Dřina, vedle toho neustálé působení převýchova, tloukání do hlavy nějakých pouček, který byly prostě nesmyslný. Ty lidé to věděli. Oni byli daleko inteligentnější než ten, kdo jim to vtloukal do hlavy. Oni mu mohli dát školení lepší. No. A teď prostě stálá nejistota, ponižování. Oni mi neustále předhazovali, když vy jste vlastně ve vrcholové společnosti. Buďte šťastní, že tady můžete být, že vám pracující lid dává šanci, abyste své viny odčinili poctivou prací. My vám dáváme možnost, abyste se stali občany socialistického nebo lidově-demokratického státu, abyste se změnili. Oni vlastně jim neustále vstupovali do života. Tam docházelo k tomu, že každý voják měl nárok na dovolenou. PTPáky neměl. A oni jim nedali dovolenou. Tam vycházky, opušťáky. To bylo zase odměna, to všechno bylo formou jenom odměny. A navíc tam docházelo k tomu, že třeba chlapec dostal telegram, že umírá otec nebo matka. Oni ho nepustili. Tam jsou případy, kdy třeba přijeli lidé z východního Slovenska až do západních Čech za synem, aby ho vůbec viděli, protože už ho třeba rok nebo rok a půl neviděli. A oni mu nedovolili jít na bránu. Tam byly různé případy sebevražd, pokusů o sebevraždy. To takový psychický násilí, jo? Ta nejistota, kdy člověka pustí domů, že? Jestli nás nevyvezou na Sibiř, do Gulagu, že jo? Ta fáma tam chodila, že jo? Jeden kamarád, který byl asi o 4, o 5 let starší než my, šel později na vojnu, tak byl ženatý a měli děcko. No a představte si, když ona přijela s tím děckem se ukázat tátovi, jo, a přišli na vrátnici,
No, přišel ten služby konající důstojník a tak tam se nalistoval vojín a tak žádná návštěva se nekoná, protože neplní ani 100%. Vůbec se neviděli a co bylo teda nevydrásající, tak to byla skutečnost, že ten službu konající důstojník, tak že prostě té manželce řekl, podívejte se, vy jste mladá ženská, vy máte život před sebou, já vám dobře radím, abyste se rozvedla, protože už se zpátky do civilu už se nevrátí manžel. A jestli si chcete uchovat ten život takhle sama, záleží to na vás, ale je třeba, abyste si to rozmyslel. Já jsem četl ve vzpomínkách P.T. Páku ku příkladu, že se voják hlásil o opuštění útvaru, že mu umírá tatínek a bylo mu řečeno, otec umře i bez vás. Ano. To je reálné. Ano. To naprosto reálné. A nebyla to opravdu jako výjimka, že by se to stalo jednou. Těch vzpomínek těch lidí na tyto situace je mnoho. Ale zase existovali velitele některých praporů, kteří toto zohněledňovali a ty lidi se dostali ven. Vždycky záleží na tom člověku a tu vojnu dělají lidi. Já jsem chtěl jen dodat, že to nebylo jenom ten pobyt v tom lágru, v tom PTV, ale že to bylo dál celý život, ten cejch toho PT Páka. Pro ty lidi to znamenalo jaksi po celou dobu toho režimu definitivní označení člověka, který nemá jaksi zcela legitimní místo ve společnosti. Poslyšte, pane doktore, proč vy jste to podepsal pak do stavebnictví a než neskusil jste přeci jenom se nějak jinak prosadit? Proč jste jako, tak, když jste odcházel z vojny? Jsem to podepsal z toho důvodu, protože jsem tam nechtěl zůstat, že jo? To vy byste tam jinak zůstal. Takže jsem radši to podepsal na 5 let do stavebnictví. A do dolu se podepisalo na 3 roky? Do dolu se podepisovalo na 3 roky, do stavebnictví na 5, že jo? No a prakticky, co já vím, tak většina, kdo to podepsala do toho stavebnictví, tak v tom stavebnictví už zůstala až třeba do důchodu, že jo? Čili ta vojna už determinovala prakticky na celý život. Když si odsloužil ty zákonem stanovené 2 roky, tak mu nabídli, ty jsi dobrý pracovník, podepiš tady a půjdeš do civilu, budeš pracovat na stejném místě a tak dál. A když nepodepíšeš, no tak budeš pracovat stejně, na stejném místě, ale furt budeš vojákem, nebudeš civilem. Navíc ty podniky, především doly, protože to většinou ti chlapci byli zapracovaní a byli opravdu dobří. Oni třeba pracovali o 50% víc než horníci, dokázali plnit plán. Tak oni měli zájem je udržet, takže jim nabídli třeba byty. Oni si na tom Ostravsku našli kolikrát děvčata. No, a oni se už mnohdy ani... skutečně determinovaní. A třeba když to byli chlapci, kteří pocházeli z těch takzvaných kulackých rodin, no tak oni už se vlastně nemohli vrátit, protože mezi tím té rodině ten statek sebrali a vystěhovali ji někam úplně na druhý konec republiky a oni vlastně už ani ten domov... Kořeny pryč. Jo, ten původní domov neměli. Kdyby se vrátili domů, statek nebyl, oni neměli co dělat. Jo, oni by dělali nějaký pomocný práce, takže pro něj bylo kolikrát výhodnější zůstat opravdu tím havířem s těma různýma výhodama, než aby tedy vracel se zpátky do toho prostředí, které už vlastně neexistovalo. Mě takhle chladně uvažovali, že ty lidi budou vytrženi ze svého... Tady byl, že ty lidi budou vytvořeni z toho svého prostředí a že bude stížena ta možnost nějak se dát dohromady a případně začít přemýšlet o tom, že by to mohlo být jinak. Chtěli vymítit selský stav, že jo? Protože selský stav skutečně vždycky trval na těch svých kořinách, na ty svý rodný hroudě. Jo? Otec byl zatčen v 48. Já jsem ve 52. rukoval. Tuto dobu jsem byl vyloučený ze školy, že komunistická strana si nebude vychovávat budoucí inteligenci z takových rodin, jako je rodina Broje. My jsme se ve skutečnosti vůbec neměli ani dozvědět, že je nový proces a že je převezený na Pankrác. A tak potom strýc,
to je otcův bratr, tak to byl farář, měl 2 doktoráty, byl v Praze u svatý Jany, sloužil a měl nějaký divný sen, tak tam se šel zeptat, jestli by mohl mít návštěvu a on co vás to napadlo, Stanislav Broj je odsouzený k trestu smrti. My jsme měli 20 minut povolených se s otcem rozloučit v té pankrácké věznici a sice tam jsme se k němu dostali ve 3:45 a v 5 hodin byla poprava. Bylo období, kdy k vám přicházeli jiní lidé, ještě bývalejší, mám pocit, a to byli vlastně muži od 17 do 60 let a někteří z těch starších dokonce měli po vojně, pokud vím. Co to bylo? Co to byl za jev? To tehdy vyšel rozkaz o výjimečných cvičeních a to záleželo zase na lidech v obci, možná i v rodinách. Když se chtěli někoho zbavit, tak to oznámili, že je nespolehlivý živel, jo, že má negativní postoj k současnému politickému řízení, že jo, no a šel na výjimečné cvičení. Jak to probíhalo? Skutečně to byly vlastně od kluků 17letých až po 60leté dědečky? Ano, a dokonce mohu to říct, už mám ten věk. Dokonce to mohly být osoby bez branného poměru, tedy lidé, kteří byli z různých důvodů už předtím zbaveni branného poměru. Ale tam byly takové 2 momenty, které bych zdůraznil. První bylo, že se rušily tábory nucených prací. A vracela se spousta lidí, kteří zase představovali potenciální nebezpečí. A tenkrát přišli s tím, že vlastně tyhle lidi se nemůžou nechat mezi normální společností, že oni vlastně budou působit dál negativně. A co s nimi? No tak je pozveme na vojnu, na cvičení a necháme je tam, dokud to bude potřeba, navíc oni budou dělat a budeme na ně působit. Druhý moment začínalo združstevňování vesnice, který se nedařilo. No jak si donutit ty zemědělce, kteří přes všechny ty dávky a já nevím, co jim zvyšovali, dokázali. No tak jim sebereme hospodáře, po případě sebereme syny a oni to nebudou stačit a pak jim to tedy sebereme, protože neplní dodávky. Takže oni vlastně povolávali z těch skupin, které potřebovali likvidovat, na to cvičení lidi a to cvičení bylo na neurčito. To znamená, on tam mohl být teoreticky... Jsme poznali jako dočasný pobyt vojsk. No, on tam mohl být teoreticky do smrti. Jo? No a samozřejmě získali se pracovní síly, ti lidé byli izolováni a dokonce se těm praporům, které takto vznikaly, říkalo kulacké, protože tam ti takzvaní kulaci, tedy zemědělci, kteří nechtěli většinou vstoupit do JZD nebo měli nějakou tu větší výměru polí, no tak ti tam tvořili většinu. A pomáhalo to tedy i k té takzvané socializaci vesnice. Co to znamenalo ale pro ty rodiny, když třeba šel na věčné cvičení třeba na 2,5 roku táta od rodiny? Jak pomohli té rodině? No, ta rodina ztratila živitele, jednoznačně. Tam prostě žádná pomoc nebyla. Tam museli prostě nastoupit ženy a děti do zaměstnání. Tam navíc pro ty děti nebyla možnost studia. Prostě bylo to jaksi zbavení toho nepřítele, toho takzvaného třídního nepřítele, toho sociálního, materiálního zázemí. Opravdu ta dehonestace nebyla jenom politická, lidská, v té lidské dimenzi, ale v té materiální. A chci jenom k tomu dodat, že ten rozkaz nebo to nařízení o tom mimořádnému výjimečném vojenském cvičení bylo naprosto v rozporu s branným zákonem. A že tam se ještě také, když se začalo zvažovat, jak teda ty lidi tohoto typu, ty díly PTP sformovat, tak se tam rozhodovalo o tom, jestli to budou vybírat jakési prověrkové komise armádní s nějakými bezpečnostními jaksi pověřenci. Nakonec se na tom výběr podílelo národní výbory, společenské organizace, často i sousedi nebo někdo, kdo si chtěl prostě zahojit na někom. Jo. Bylo to hrozně. Kolik vlastně mladých i starých, tedy jak jsme pochopili, mužů prošlo touhle službou? No tak v roce 1953 měly ty jednotky více než 35 000 mužů. To byl takový ten nejvyšší početní stav. A v podstatě po pěchotě byli druhým nejpočetnějším druhem vojska naší armády.
Celkově, ono se to nedá spočítat přesně, protože se ne všechny dokumenty zachovaly, ale celkově se dá říct, že těmito jednotkami prošlo okolo 60 000 mladých mužů, z nichž tak zhruba 2/3 mohli mít to pověstné éčko. To znamená, že to byli ty politicky nespolehliví. Vezmeme-li, že to je 40 000 lidí a že všichni měli příbuzní a že vlastně ta metla dopadla i na ty rodiny, i na třeba širší příbuzenstvo, tak to zasáhlo několik, já bych řekl, 200-300 000 lidí v tom celkovém počtu jako nějakých těch represí. Čili 300 000 lidí, kteří nepatřili do systému. No. A já bych jich připočítal ještě několik dalších stovek tisíc navíc. A když připočteme politický vězně, tak... Varšavská smlouva tehdy ještě nebyla. Nicméně existovalo tohle někde jinde? No tak v podstatě kromě NDR, která v té době tedy ještě armádu neměla, tak to existovalo všude. Jo. Zatím bohužel tedy jaksi výzkum je možný jenom v některých státech, především v Polsku, v Maďarsku, v Rumunsku, třeba v dnešním Rusku ten výzkum je opravdu jenom na začátku, ale třeba velice početné jednotky měli Poláci, které byly taky lehké stavební a těžké důlní. A v Polsku se dokonce ti vojáci podíleli na těžbě uranu z těch jednotek. Jo. V Maďarsku ty jednotky byly nasazeny především v dolech, okolo Tatabáňa, tam jak byly ty doly. A v Rumunsku, protože to byla země tedy jaksi mírně zemědělská, nebo nebyla tak zprůmyslněná, tak vedle pomoci ve stavebnictví tyhle ty jednotky hodně dělali, protože tam taky docházelo tedy k združstevňování nebo k socializaci vesnice, tak hodně pomáhali v tom zemědělství. Jo. Ale v podstatě, když to vezmeme, tak všude, jako kdyby to bylo střiženo podle jednoho mustru. No? Způsob výběru těch lidí... V Sovětském svazu? Tam to nevíme, ale že ty trestné jednotky, když to tak nazveme, v Rudé armádě nebo v sovětské armádě byly, o tom se ví, ale nic bližšího zatím ne. Pánové, máme návštěvu. Kde jsem Šmejd. Konec konců už to máme za pár, tak proč takticky neustoupit? Soudruzi, jak si to představujete? V pracovní době se flákáte a ještě požíváte alkoholické nápoje. Jdi do hajzlu. Mohl byste mě to ještě jednou zopakovat, soudruh? Jo. Jdi do hajzlu, Šmejde. Pojebanej. Zasranej. Uslintanej. Soudruzi! Já mám pro vojáky pochopení, ale to je moc. Smějete se, když vidíte Černé barony nebo Šečky? No tak, směju, protože je to humoristická kniha, že když čtu Švejka, tak se taky směju. Ale z té skutečnosti, že jo, to má dost málo společného, že jo, protože ten život byl trochu jiný. A musíme to brát tak, jako určitou literární nadsázku, vykreslení těch velitelů tam, no tak to jsou karikatury, že jo, kde ten Švandlík skutečně chtěl zesměšnit tu vojenskou byrokracii, ale ta situace byla jiná, že jo, protože nedovedu si představit v 50. letech, že někdo tak, jako vojín Kefalín, se choval k svému veliteli. To je podle mě nemožné. Já vám moc děkuju, že jste si přišli povídat o PTP a že jste možná některé věci uvedli na pravou míru, jak se říká. A vám divákům děkuji, že jste se na nás dívali a možná, že když se budete dívat na Černé barony nebo si je číst, takže pochopíte, že to opravdu taková legrace nebyla. Naschledanou, historie CS se loučí. Naschledanou.